Byli jsme nyní svědky velmi zajímavé diskuze ohledně spolupráce s Čínou. Co vy sám si z této diskuze berete? Především to, že to je možné. Že tedy tady zaznělo řada konkrétních příkladů, že lze udělat úžasný, opravdu velký biznis, který by mohl přinést spoustu pracovních míst v České republice, úžasnou spolupráci, ať už v oblasti turistiky, výroby, strojírenství, kolství a něco všechno. Nicméně, že k tomu člověk musí být náležitě připraven, vybaven a dneska jsem několikrát slyšel slovo trpělivost. To znamená nejen mít dostatečný kapitál, ale být nesmírně trpělivý a velmi dobře připraven nejen na čínskou kulturu, čínské zvyky, ale i čínský způsob vyjednávání. A že toho lze dosáhnout, bude-li člověk připraven, že může dosáhnout úžasných výsledků. Zmínil jste to sám, člověk musí být připraven na spolupráci s Čínou. Co byste doporučil podnikatelům v Pardubickém kraji, jak by se měli připravit? Já si myslím, že to, že jsme jim tady nabídli několik konkrétních osob, které jsou schopny kohokoliv pro spolupráci s Čínou, pro biznis s Čínou připravit, protože mají obrovské letité zkušenosti, desetileté. A i mladý muž, který tady jako Číňan rodilý žije od svých 8 let, tady řekl řadu poznatků, které, když by si člověk osvojil, už má první, bych řekl, plusové body pro zahájení kvalitního vyjednávacího procesu. No a já si myslím, že pan doktor Campbell je zárukou toho, že jsme schopni pro podnikatele přes hospodářskou komoru nebo napřímo zajistit takové, bych řekl, vzdělávání a takové jaksi získání poznatku, které by je mělo dostatečně vybavit. Takže můžeme to ukončit tím, že podnikatele nebo ti, co budou chtít obchodovat s Čínou, musí být trpěliví. Jednoznačně musí si najít ty správné spolupracovníky, který je na to nejdříve dobře připraví, a zároveň jim vysvětlí zásady spolupráce s Číňany a připraví je na to být trpělivými při dojednávání obchodu.